Starboardci, já vás vítám u dalšího videjka. Máme tady pokračování, aby jsme si doukázali vlastně Ice Caveů, jak jsme to tady měli my, proč jsme tady vlastně takhle dlouho vydrželi, proč jsme neměli vůbec žádný problémy, aby jsme museli tady vůbec bránit úplně vnitřek Ice Cavey, ale bojovali jsme, když už tak jenom v té chodbě, která vede ven, a nebo jenom venku. Myslím si, že jsme to měli strašně dobře vymyšlený. Tady budete mít i nějaký návod, jak si to udělat vy. Je to strašně jednoduchý, ale je to strašně OP. A to si ukážeme hned potom, co bychom tuhle base šli raidit, nebo tuhle cakeku šli raidit. Ukážeme si to potom i z druhé stránky, vlastně, co vás může čekat, na co se musíte připravit, jak si vlastně postavit FOB, jak si zajistit vlastně to, aby byste mohli raidit a nešli vám někdo dozad. Protože měli jsme tady spousty případů, byli mezi nima i Čechové, kteří nás přišli napadnout, tak vlastně suverénně si lezli do kejvky a vůbec nepřemýšleli nad tím, že my máme venku poschovávaný teleporty, že máme obsazený modrý obelisk, že vlastně my můžeme přijít dozad, kolikrát jsme to udělali, všechny jsme vyžrali a tím celý raid skončil. Takže to si tady teď ukážeme a pak bychom si ukázali celý postup vlastně, jak tuhle bejsku raidit. Zase je to návod k tomu, že nesmíte být offline dlouho. Je to o tom, že na tom ofiku můžu přijít ve dne, v noci, nad ránem. Jo, hraju tady z Asie lidi, z Ameriky, ty zase hrajou, když vyspíte, takže dává na tohle to pozor. A proto nám tady k tomu pomohlo pár věcí. Tak, za prvý, zase předpokládám to, že prostě si uděláte, otevřete si engramy na Genesis 2, prostě úplně bez problémů, když vás bude víc a budete mít čas chodit scoutit, chodit vybírat dropy, tak si prostě přenesete teleporty, přenesete si tadyhle tag replikátor, motory, to všechno se tam dá vyzbírat, prostě uděláte si misi na lepší loot a prostě k těmhle věcem se dostanete. Tady jde o to, abyste je mohli zprovoznit, tak prostě buď na Genesisu farmit shardy, tam to předělávat na dust, přehodit si to sem, tady z toho dustu si vlastně zase předělat elementy a nacpat si to do motorů, abyste byli prostě v provozu, abyste byli v teku, to je prostě strašně důležitý. Myslím si, že takhle, když byste to měli, tak na začátek to budete mít strašně OP, se dá říct, už vlastně ukážem si celou tu chodbu, venek, všechno, takže takhle v tomhle stádiu, když už to budete mít, tak je to hodně dobrý. Plus počítám, že vás bude 85, na ofik bych asi nechodil. Musíte opravdu ty lidi mít, aspoň těch 10 lidí minimálně, a to je hodně malej stav, jo, musíte furt schánět lidi. Četl jsem komentáře, že dávat určitě pozor na koho si berete do tribu. My jsme tady měli taky s tím problémy, ale vždycky se to vyřešilo, musíte opravdu hlídat, pak jsme tady měli i spolehliví lidi, kteří vlastně nenechali se ovlivnit. Jo, tady byl týpek, který chtěl vody, chtěl zbalit co nejvíc věcí. I když teda tvrdí, že jenom svý, ale chtěl prostě odejít a chtěl prostě se tady na to vykašlat, ale nařil tady zase další lidi, ale ty lidi byli tak schopní a hlavně vážili si toho, že vlastně tady my něco vlastního máme, že pak jsme se to dozvěděli a to týpka jsme tady drželi v kleci, já nevím jak dlouho, měli jsme ho tady prostě poutech, měli jsme ho tady na židli, byla z toho docela sranda, pak ho tady zabila tureta, nám to bylo jedno, ale hlavně nic nám moc toho neudělal, neodnesl toho moc a vlastně vyřešilo se to. Takže opravdu na to dávat pozor, koho si berete do tribu, vždycky já si potřebuju nechat poslat nick, zjistím si, jak dlouho hraje, určitě je dobrý mít hodně známých v tom arku, abyste zjistili vlastně, kdo vám leze do té triby. Jestli to není, můžu vám udělat insight, je to strašně nebezpečné, takže na to dávat opravdu pozor. Tak, teď už vlastní kejvce. Takže předpokládám, že máte teleport, že máte motor, že jste v teku, že už jste si nazbírali ty věci, prostě bez toho vůbec nemá smysl hrát. A hlavně ta Ice Cave je strašně parádní v tom, že vy si můžete co nejvíc zadělat chodbu, nemusíte přes tu chodbu vůbec chodit ven, hlavně to je nebezpečný, může tam na vás někdo čekat a vybrat vás a pak by se strašně jednoduše lootilo. Takže my jsme to řešili teleportama, proto nemůžete zůstat u jednoho dvou teleportů, musíte furt přemýšlet dopředu, že na té
chodí se scoutit, takže ty porty, teleporty, většinou se k tomu dá jedna, dvě turety a budou vám to ničit. Jak vám to najdou, tak vám to prostě zničí. My jsme to využívali, že jsme měli jeden schovaný v Redwoodu, jeden jsme měli schovaný na modrým, nebo schovaný, jeden jsme měli na modrým obelisku a z jediného prostého důvodu, že tam jsme chodili na bose. Tam se můžeme jít hned podívat. Tady vidíte, že prostě to je potom strašně OP, když jste v teku, máte zajištěnou baseku, máte udělaný nějaký defense, tak vůbec neřešíte nějaký průchody, ale portnete se rovnou sem. Tady nás většinou bylo nejvíc, my jsme tady točili bose furt dokola, kdo neznáte bose na Islandu, je to velká škoda, měli byste si to hodně rychle naštudovat a měli byste, jestli chcete na Island a na Ice Cave, tak najít si vlastně místa, kde pozbíráte artefakty, ale jestli můžu doporučit, artefakty si choďte sbírat na krystalovou mapu. Za prvý, dostanete se krystal vyvernám, tam si ji ochočíte velice rychle a vlastně s tou vyvernou, nebo když budete mít griffiny, nebo budete mít vlastní vyverny, vlastní lítáky, tak na krystal mapě je úplně nejjednodušší získat úplně všechny artefakty. Tam nemáte žádný problémy v kejvkách, nikde. My jsme třeba tady měli kejvky, jak říkám, my jsme měli úplně prázdný server, takže my jsme měli kejvky proběhnutý během chvilky. Samozřejmě jsme chodili na krystalovou mapu. Tady vám na bose stačí opravdu prd. Mám za to, že jenom tři artefakty. Prostě tři artefakty a můžete jít bose. Je to strašně jednoduchý, takže opravdu toho bose my jsme tady využívali nejvíc. Tady jsme si dali teleport, měli jsme tady nějakou tu turetu a můžete využít vlastně modrý obelisk i s tím stylem, že si ho kompletně zaspavnujete, ale zase pozor, strašně se to chodí raidit a pak jsou s tím problémy, že to musíte bránit, musíte na to mít furt lidi, budete dole v kejvce, přijdou enemáci na server a už jsou starosti, musíte se sem chodit portovat, musíte to tady hlídat, my jsme tady pak měli i parasaura, takže vlastně víte ve okolí, kdyby tady někdo byl schovaný, že prostě jsou tady enemáci a docela často jsme ho tady bránili. Tadyhle jsem udělal na ukázku, většinou vám stačí jenom takhle teleport, dát sem třeba 4, 6, 8 turet, chodit si to sem hlídat, bránit si jenom ten vlastní teleport, ale potom se dá ten modrej obelisk úplně takhle kompletně zaspavnovat. Tady na ukázku jsem udělal vlastně jednu vlastně takhle vyvýšenou skálu, jak by to mělo vypadat. A takhle obsypaný byste tady měli mít úplně kompletně všechno. Když se na to podíváte, kolik je tady skalisek, teďkon ty vaše platformy, které tady musíte mít, protože ty vám nejdíl vydrží jako spawn, že vám nezničí foundationy, brány, všechno možné, tak prostě ty platformy musíte mít. Takže takhle máte nějakou představu, že vlastně tahle celá hora by musela být takovýhle jeden velký ježek. Nepočítám ještě, plus do toho musíte udlat věže, musíte tady mít spousty turet, je to strašně náročný, musíte mít spousty turet, spousty nábojů. A samozřejmě, obyčejný heavy turety jsou fajn, ale na raid, na ofiku musíte mít tekový turety, což tady vám sežere strašně a strašně elementů, shardů, motory, jeden motor vám to tady celý neutáhne, musíte tady mít nejmín, my jsme měli asi tři motory, aby jsme obsadili celou tu oblast, aby jsme měli pod turetama, pod tekovýma motorama, takže je to opravdu náročný a to si myslím, že už je pro hodně pokročilý tryby a hlavně, když vás bude hodně. To už je tak na 20-30 lidí si myslím, nějakých 8 lidí to tady v životě nemůže utáhnout, takže na tohle si dávejte pozor. Ale dá se to takhle zaspavnovat, hlídat si tady jenom ten jeden teleport, mít tady pár turet, když si to budete chodit bránit, přijdou sem enemáci, vytáhnete gigy, vytáhnete Reesera, když tam budou mít někde turetu, vytáhnete griffiny, vyverny, dneska Shadowman je strašně OP, tak si ten teleport ubráníte, protože ono, když tady budete, tak je to přestane bavit. Oni, když opravdu nebudou silní, nebude jich hodně, tak se na to vykašlou. Třeba zkusí dole do Ice Cavey a pak půjdu pryč. Takže to bychom měli takhle jenom prostě na to portování. Tady máte přísun elementů
a abyste mohli vlastně fungovat stackem. Takže takhle se využívá vlastně modrý obelisk, je to asi nejlepší způsob tady zle se rychle přeportnout nahoru, udlat si bose, otočit tady 10 bosů, pak se portnout dolů a čau čau, stačí vám na to 4 rexové, jeden juty a jenom tady točíte bose, stačí si nazbírat artefakty třeba na krystal mapě a můžete to tady valit, když budete ve 4, 5, tady se ohlídáte navzájem, tak elementu budete mít habaděj. Kort, když dneska nemusíte ty takové věci vyrábět, ale nazbíráte si to na Genesisu, když nebudete lenivý. Takže to by se měli tohle z toho. Teď se portneme zpátky dolů a koukneme na ten samotný defense. Já vím, že už jsem něco o tomhle s tom natáčel. Tak to je pěkný, že jsem se odsaď portnul pryč a hned mi vlastně tady se naspavnovalo tolik zvířat, to je nějaká chyba. No nic, takže malý zdržení, tady se mi naspawnovaly zvířata. Prostě ten ark mě nepřestane nikdy překvapovat. Mám to tady zastavený, zaspawnovaný a je to tady plný prostě wild dinu, takže to se nedá svítit. Takže budeme pokračovat. Takže to jsme si ukázali modrý obelisk, jak využívat modrý obelisk, portování ven. Hlavně, když vás sem někdo přijde pušovat, z toho modrýho obelisku nevím, tam většinou, když chodí skauti, tak vám ten teleport najdou, protože jdou se vždycky nejdřív podívat na modrý obelisk, takže spíš vám půjdu pušnout ten modrý a pak by eventuálně šli sem do Ice Cave, takže vždycky je výhoda mít ještě jeden teleport a tam se schovat třeba do Redwoodu, myslím si, že tady na Islandu je to nejlepší místo, plus se využívají podvodní kejvky. Můžete zabrat jednu podvodní kejvku, která je hned pod modrým obeliskem, dá se tam dát teleport, udlat tam defense a v nejhorším můžete se portnout tam a tam odsaď vylítnout třeba s manou ven nebo vyplavat, vyhodit si Griffina a jít vlastně pušovat enemáky před Ice Cave. Taky se to hodně využívá, takže Island je na to úplně skvělý. Jako další věc, když budete mít takhle teleport, motor a budete sem chodit zvenku, vždycky musíte mít nějaký turety, který vám míří přímo na ten teleport. Už jste možná někteří z vás viděli moje videjko, když já jsem se takhle portnul k enemákům do bejsky, že vlastně kámoš toho frajera zabavil, vypisovali si tam, koukali po sobě, já jsem se přiblížil na teleport, lehnul jsem si tam a on mě portnul přímo k sobě do bejsky. Za prvý byli v meši, takže jsem se dostal do meše, zjistili jsme přesně, kde má bejsku, pak jsme ho trošku vydírali. A za další, kdyby on to měl tak, jak to má bejt, tak vlastně vy se tam portnete a okamžitě ty turety vás zabijou. Vy vlastně kolikrát si nemusíte vůbec všimnout, že někdo leží někde pod teleportem, za skálou, za kamenem, v trávě. Počká se jenom vy, až přijdete k teleportu a vlastně vleze vám na teleport a vy ho portnete do bejsky, což může být strašně velký problém, takže na to dávat pozor, vždycky musíte mít turety u teleportů a kolikrát, když se portnete ven a přijdete ke svým turetám, tak kontrolovat, že tam ty náboje máte. Pak se zase stávají případy, že oni vytankujou na teleportu vaše turety, nechají to tak, jak to je, vůbec tam nic nezničí a jenom se tam poschovávají a čekají třeba celý hodiny, jenom čekají, až někdo půjde na farmit maso, půjde někam se portnout ven. A počká si, až se budete vracet a portnete si ho do bejsky, vyhodí tam rýsera gigu a můžete mít průser. Takže na to dávat pozor. Tak, teď jak my jsme to tady měli vymyšlený. Tady jsme měli nějaký rýsery, měli jsme tady tereziny, měli jsme tady prostě zvířata na defense, bylo to udělané tak, když nás přišli pušovat, aby jsme nemuseli se portovat do roomky, kterou jsme měli až úplně vzadu, nemuseli jsme někam běhat do dalších pater, někde něco hledat, takže tady byli připravený rýstři, ty měli platformy, měli na sobě boudy, aby mohli jít okamžitě tankovat turety, měli jsme gigu třeba tady postavenou a tady odsaď třeba, když šli pušovat modrej, tak my jsme to jenom přemístili na teleport, portli jsme se během minuty na modrý obelisk a byli jsme připravení si bránit vlastně udělat si defense na modrým obelisku. Takže to jsme tady takhle měli vymyšlený, měli jsme tady samozřejmě tech replikátor a měli jsme tady řadu trezorů, kde jsme se snažili mít jenom věci čistě na defense.
takže v jednom byly flaky, nebo byly rozdělený ty flaky, pak tam byly nějaký kuše, háky, prostě takový ty základní věci na ten rychlej defense, kdy se potřebujete rychle vybavit a portnout se buď na modrej, nebo běhnout tadyhle do chodby a prostě být v mžiku připravený na to, abyste si mohli bránit bejsků. Je to kejvku, je to vždycky o tom, že většinou v tom hraje čas strašně velkou roli, ten moment překvapení, to, že vy okamžitě jste mobilní, hned můžete ven, hned máte venku rýsera, nebo tady vyběhnete, tady si bafnete 30 háků, hned můžete týpky přitáhnout, házet je pod gigu, házet je pod turety, takže je to docela důležitý. A samozřejmě měli jsme tady nějaký kryopody, kde jsme měli každý nějaký ty základní dina na PvP, na defense, a zbytek jsme měli každý ve svý růmce. To už, jak si to uděláte v tribu, to už bude váš boj, ale takhle a na ten, tady jsem to vždycky jakhle chtěl mít udělaný s tím, že mžiku já přijdu, bude tady hlásit parasaru a já se v mžiku vybavím a můžu jít bránit. Tak, další postup, jediný, na co jsem zapomněl a to už tady dělat nebudu, tak jsem tady neudělal ty velenosaury některý, jinak všechny turety jsem nabil všude 400 nábojů a v heavy, v takových turetách jsem dal po 250 šardech. Možná jestli řeknete, že to je málo, až půjdu sem zase jakoby raidit, aby jsme si ukázali raidík. Helejte, je to o tom, že tady jsem na singlu, nemám tady žádný special zvířata. Já vám pak pošlu, než půjdeme raidit, jaký my máme staty na dinech a jaký staty teďkom tady já budu mít na těle z těch dinech. Takže a zase, abych tady neraidil hodinu, dvě, ono vyraidit takhle Ice Cave není vůbec jednoduchý, už i když jsou lidi offline, ale jenom aby jsme si ukázali nějakou tu ukázku, jo, takže tady bych měl ještě řadu velenosaurů, měl bych tady klidně další vlastně ty tyčky, jak jsme si ukazovali, měl bych tady medvědí pasti, to já tady ještě dodělám, než vlastně se otočí ten stav, že já to půjdu raidnout, tak to tady ještě dodělám, abyste měli nějakou tu představu, co mě zdrží, jak to vypadá potom, když vy jdete raidit a někdo má udělaný dobře defense a tak dále a tak dále. Takže tadyhle to už my jsme si ukázali, tady jsem jasně přidal tekovku, jak jsem říkal, ta odhazuje, takže si sem týpek jen tak něco nevyhodí a můžeme pokračovat. Další super věc jsou tyhle ty, a teď jak se to říká, foundationy, nebo fence foundationy, který můžete takhle zabořit do země a vidíte, jak se po nich špatně chodí. Čím víc jich sem nacpete, tím hůř jim se vlastně bude polejzat, když budete mít turety, tak jim to znemožní vlastně se rychle přemístit, tadyhle to rychle podlézt, proto se to sem dává. Nicméně, když budete offline, tohle to všechno, i tyhle ty tyčky, je využití na to, když budete online, že vy to využijete, je to bez zdržovat, když budou probíhat, tadyhle to zaspavnovaný, tadyhle než proběhnou dolů, bude to všechno brzdit. Když budete offline, tady hodí 3-4 rakety, má to úplně vyčištěný a je hotovo, jo? Takže je to vždycky jenom taková výpomoc, když jste online prostě. Tak a teďkon, co nám se tady dařilo, čím my vlastně jsme tady udrželi všechny ty enemáky, všechny ty nájezdy na nás a vždycky jsme z toho vyšli vítězně, tak byla tadyhle ta místnost, nebo vlastně tadyhle ten kus jeskyně. Každej, co znám ty Islandy, chodíme to raidit a to, tak tady nemají nic, mají tady třeba spawn, ale prostě řeší vždycky defense až tady vevnitř, tamhle vzadu s turetama, tady to všechno začíná. Problém je, když vás bude málo, nebudete mít ally, že tady budou stepovat v noci, vy přes den, že tady budete vždycky mít někoho online, tak musíte počítat, že pár hodin budete spát nebo budete ve škole, takže se sem dostanete až za několik hodin, což je spousta času na to, aby se sem někdo dostal a prostě ten kousek vám tady vytankoval a už vám bude rydit kejvku, což vy vůbec nechcete. Takže já jsem to předtím vymyslel tak, že jsem ten defense protáhnul až sem. Tady jsem zainvestoval ještě jeden motor za další. Vy tady u toho motoru můžete kdykoliv zvednout range na desítku a došáhne vám ten tag až skoro ven, takže můžete postupovat, vlastně vyhánět je odsaď a zvýšíte si range. Hodíte si k sobě nějakou turetu, nějaký náboje a postupujete prostě tou chodbou a tlačíte ven. Kámoš to může vzít zvenku, jak jsem říkal, portne se třeba do toho Redwoodu nebo na modrej, přilítne zvenku, vyhodí tam gigu, položí si tam turetu s baterkama a za chvilku je čisto. Vykoušete to tam, vyhodíte ze serveru, prostě vysmějete se jim a
je to čisto. Tadyhle hlavně důležitý je to, že vám to dá čas. Každá tureta navíc, každý spam, každý kus, který oni musí dobývat, schovávat se, čekat, než vytankují, healovat zase zvířata, tak vám to dá čas a nám to tady zachránilo několikrát zadek, jenom kvůli tomu, že my jsme tady přidali vlastně další defense, který nám tady posloužil neskutečně a můžu říct, že vlastně většinou jsme měli vystřílený jenom tyhle ty turety, protože jsme se připojili zavčasů, nebo jsme přišli z jiného serveru, oni třeba tady tam stříleli ty turety, ale stříleli jenom tady dvě, tři a tady všechny ty turety my jsme si udrželi na full stavu, nebo ty, hlavně ty turety, co máme v Kejvce, takže tam se v životě, co jsme hráli tady, tak se tam nedostali. Ale největší OP věc, co je, co se nám prostě tady povedlo, bylo to zase rada od jednoho kámoše, naházet sem karbony misky. Tohle, hoši, když půjdete do Ice Cave, tak udělejte tohle. Tady nás rejdili 12 hodin, 14 hodin, 8 hodin. Nikdy se sem přes tohle nedostali. Když budete online jeden hráč, jeden, dva lidi, tak v životě se vám sem nedostanou, když to nebude trajba, že jich bude 70, budou sem nabíhat po desítkách a bude tady třeba 5-10 týpků, jak se vám sem v životě nedostanou. Tohle je tak OP. Vyzkoušejte si to, ukážem si to, až sem tu bejsku půjdem rejdit, tak si ukážem, jak to funguje a je to úplná pecka. Jak se můžete podívat, tak ty karbonem misky jsem dal 750 level a můžete se podívat, jaký mají staty. Mají 15 120 HPček. Jo. Mají 60kový sedlo. Teď si vemte na ofiku, že naše želvy mají 188 000 HPček. Na to dáte 60kový sedlo nebo 50kový sedlo a ta želva tady bude stát 2 hodiny, než ji někdo zabije. Tady nevyhodíte gigu, tady nevyhodíte, když tady vyhodíte Terezu, tak vás tady právě hned sešlehají ty turety. Jediný, co tady funguje, tak tady funguje Velenosaur, který je schopný tamhle střílet i přes meš, to si taky ukážem. Ale takovej hodin, co tady oni musí střílet, vykousávat, vlastně ničit ty želvy, protože vemte si, když budete jako enemák, ukážem si to z druhé strany a teď si vemte, ajajaj, takhle. Teď si vemte, že po mně nic nestřílí, je to moje růmka, moje kejvka a vemte si, jaký mám tady problémy tady vlastně proběhnout mezi těma želvama, vůbec se mezi ně dostat. A teď si vemte, když budete jako enemák a budete se chtít dostat vlastně k těm turitám. Vy nemáte možnost tady vyhodit tank, vy nemáte možnost tady vůbec něco udělat. Tady jenom zvednete trošku hlavu a ty turety, co tady budete mít připravený, tak vás hned sundají. Vy vlastně, tohle je strašně OP věc na Ice Cave, úplně nejlepší, co jsem kdy slyšel ten nápad, abych to vyzkoušel, tak jsme to sem udělali a bylo to nejlepší věc, co může být. Samozřejmě spawn, mezi to můžete dát ještě ty tyčky, co jsme si ukazovali. Můžete mezi to klidně, došáhne se motor, když si zvýšíte ještě range, tak mezi to můžete dát další pilíř, další turetu, takže oni už se budou muset bránit tady odsaď někde, už budou muset počítat s tím, že když sem strčí palici, budou chtít zabít želvu, tak už po nich bude střílet tureta. Takže je to strašně OP a tohle to doporučuji každému, kdo půjdete do Ice Cave, tak tohle to prostě využít. Ty želvy musíte mít v zásobě, my jsme tady kolikrát doplnili třeba 10 želv, 15 želv, potom 5 želv, vždycky záleží na tom, jak jste rychlí, jak se nebojíte se portnout ven, dojít na ně zezadu, tím si zachráníte spousty želv a vlastně jenom doplníte stav, doplníte pár sedel, což dneska jakoby dělat sedla je strašně easy. Želvy nemusíte řešit vůbec imprinty, nesedíte na nich, jo? Mají třeba o něco lepší HPčka, ale to se vůbec neřeší. Tady jsme to řešili krmelcem, dali jsme to plný bobulí, ty želvy, co byly nahitované, tak se zase vyhýlovaly, zase než někdo přišel, trvalo to několik dní, týden, 14 dní, takže ty želvy byly furt vlastně na full, měly furt nějakých 160, 180 tisíc HPček a ty týpci už byli u nás úplně nešťastní, oni nám tady vypisovali,
Carbonemis, Carbonemis a potom jediný, na co se zmohli, že děkuju za sedla, jo, tak si tady vyfarmili 20 sedel, byli úplně hotoví, mysleli si, jak nás tady v klidu raidnou, protože jsme třeba tady byli online jeden, dva lidi. Já jsem tady kolikrát vstal, bránil jsem tady několik hodin sám a s tímhle jsem si úplně, já jsem se jim tady smál těm lidem, protože oni vůbec nevěděli, jak na mě mají jít, vůbec nevěděli, vůbec. Oni tady vybijou některý želvy na začátku, potom už třeba tady vyhodí svoji želvu, kterou dají na agresiv, ale to je na hodiny, než ta želva ukouše jinou želvu, když máte na ní skoro 200 tisíc. Takže za mě pořiďte si Ice Cave, vybavte si plus minus s tímhle stylem a tady si prostě nahažte želvy. Na začátku jsme to řešili, že ty želvy jsme tahli až sem úplně dopředu, někam sem, aby na ně nedošahli gigy tamhle zvenku, ale už to bylo strašně moc želv a tady na tadyhle vlastně té vzdálenosti, kde nahážete opravdu hodně žel, tak tady vám to velenosaurama, raketama, terezinou, tak vám to tady strašně rychtovali. Oni se zastavili až v tomhle stádiu, kde na ně začali mířit turety, kde jsme si udělali tamhle defense, kde jsme měli ještě svoji velenošku, měli jsme tam snipera, takže my jsme vlastně jenom tady, my jsme nedělali nic jiného, nech jsme jenom vypisovali, provokovali jsme, tady jsme byli schovaní se snajperkou, měli jsme tady postaveného jednoho, dva velenosaury a jenom jsme to tam sypali. A oni po několika hodinách se jenom prostě byli schopni zbalit a odejít. Pokud se nás nenapojilo víc, my jsme to obešli zvenku, tam dostali kotel a šli pryč. Takže za mě využijte tohle, nic lepšího neznám, jestli máte nějaký podobný lepší nápad, klidně mi ho napište, já si myslím, že tohle je strašně úpí a říkám, zatím o ničem jenom nevím a je to opravdu pecka. No a budem pokračovat, samozřejmě spawn musíte mít zaspavnováno v tomhle stádiu, když už tady budete hrát nějaký ten týden, den určitě, spawn musíte mít venku 100%, tady si nemůžete jen tak nechat čisto, protože zase ukážeme si to, až budeme na druhé té straně té barikády. Tak čím víc spavnu, tím líp. Já teď trošku povylítnu, abyste to viděli. Je to jenom trošinka z ukázky toho, tady musíte mít třeba stovky foundationů, stovky bran, stovky pilířů. Tyhle platformy jsou strašně OP, protože na jednu spotřebujete asi 33 C4, takže čím víc, tím líp. A samozřejmě, my už jsme to tahli tím stylem, že my jsme vlastně měli tuhle horu pokrytou až sem nahoru. Další důležitá věc, tady v těch místech, když půjdete nahoru, tady nezapomeňte si dát spavn, je to jenom rada na tuhle Ice Cave, protože tady vám vede chodba, plus minus, jo, nevím to přesně, ale tady si nezapomeňte udělat spavn, protože tady, když vám udělá spavn enemak, a vyrychtuje váš spawn, tak vlastně vy v té chodbě oni si budou moct pokládat turety, jak to tady budou ničit, ale vy, když už je budete pushovat ven a díky tomu, že oni tam mají svý foundationy tam někde nahoře, tak vy už tam nepoložíte turetu. Je to odzkoušený, takže dávat si na to pozor, říkám, ten spawn do kopce určitě ho nepodcenit, protože tadyhle v těch místech třeba už vám to furt bude psát, enemy foundation, enemy structures, jo, prostě je to odzkoušený, museli jsme tam vždycky zrychtovat jejich spawn, aby jsme se mohli začínat pokládat turety a pomalu je tady vytlačovat ven. Zase na to je úplně ten tekový motor, říkám, zapnete ho na desítku, došáhne vám to někam sem, takže vy tady můžete mít turety, tady už budete házet poison granáty, klasický granáty, rakety, už je tady odsaď budete pušovat, budete vybíhat s Terezou, jo, počítejte s tím, oni když vás budou pušovat, tak tohle všechno vám zničí, takže to tady bude volný, takže si můžete vyhodit Terezu, oni tady budou mít 100 pro taky Terezu a už je to fight tak daleko od kejvky, že vám bude úplně jedno, jestli tady 100krát umřete, jestli oni se vám budou vysmívat, budou vám psát, jaký jste bobani, je to furt stejný v tom marku, ale vemte si, jakou vzdálenost oni za sebe museli urazit, aby vás začali pušovat přímo v kejvce. Takže vždycky se snažte s nima bojovat venku, úplně mimo. Prďte na to, kolikrát umřete, jestli vám pochcípají nějaký dyně, jestli vám něco pozabí. O to je ark, že se breeduje, farmí
a buduje, takže o tomhle by to mělo být. A samozřejmě, když vás už potom bude víc, zase další týpek přijde, naháže tam znovu novou fůru želv, kolik vám tam pozabí. A oni, i kdyby vás znova zatlačili do té kejvky, a teď si spočítaj, kolik je to zase tady bude stát takovýho času s tím, že vás už třeba tady není jeden, dva, ale už je vás tady 80. Tak to tady zbalí a zaručuju vám, že mžiků jsou pryč, prostě se portnou, začnou vypisovat pitomosti a prostě odsaď zmizej, protože ví, že tady na to mít nebudou. Třeba to zkusí ještě někdy, budou to zkoušet, až budete offline, ale já vám zase zaručuju, že několik hodin tady vlastně budete mít úplně s přehledem udělaný defense, že se vám nedostanou až k tomu hlavnímu vchodu, kde vy se budete nejvíc bát toho, že tam, když už by začali pušovat, začali tankovat, tak tam už je to strašně malý kousek k tomu, aby se vám dostali do celý růmky a už vám to tam začali bortit. Za další oni, když to tady kompletně by vyčistili, a co si budem, vyčistí tadyhle ten průles, tadyhle tu stěnu, tak tady na tom vršku už vás nekryje vůbec nic. Plácnu, můžete udělat, já měl věž ještě tadyhle z té strany, tak si můžete dát platformu, udělat si další věž. Doporučoval bych na další motor, aby prostě jeden motor vám tady netáhnul všechny turety. To je špatně. Investujte do toho věci. A pak samozřejmě tadyhle ten vršek, oni už si tady můžou vyjázet vlastní gigy, vlastní terezy, udělat si tady vlastní FOP, jako ne turety tohle, protože tady budete mít struktury, ale spousty zvířat a pak je strašně náročný je tady odsaď vlastně vůbec vyštípat, jo? Takže na tohle to dávat pozor, určitě bych se snažil u těch prvních dvou defenzů to nepodcenit, zavčasu chodit kontrolovat kejvku, vždycky vám i pár minut může zachránit celou rumku, celou bejsku, než to podcenit a aby oni se vám dostali sem. Jak už se vám dostanou sem, už je to špatný, takže za mě breedovat želvy, nemusíte se o to starat, dneska máte mavingy, dneska si můžete vyházet 40 želv najednou, nemusíte dělat na tom imprinty, ty želvy to slouží jenom na to, že to zastaví, vy nic s nima netankujete a pro ně to bude strašně složitý, protože tady nevyhodí žádného velkého dina, který by vám to zrychtoval během chvilky, ale budou muset používat třeba velenožky, budou muset používat, já nevím, prostě tyhle Terezu na nejvejš, ale zase musí počítat oni s tím, že když budete online, budete tady snajperovat, jo, oni už vlastně tamhle, když začnou nabíhat do těch žel, tak tam už my jsme je sundavali, jo, tam jich spoustu pochcípalo, pak se snažili schovávat mezi ty želvy, střílet sem raketou. Ty turety, tu raketu pustí tak hned mezi tou první želvou, to odpálí, takže oni vůbec nemají šanci tady nic s tím udělat, když vyberete jeden člověk online. Je to strašně OP. Takže za mě, takhle, když byste to docílili, je to pár struktur, pár turet, ty náboje hold musíte řešit buď Genesis Challenge, nebo farmit, prostě to se nedá svítit a být v teku, to je důležitý, takže za mě Ice Cave v tomhle stavu je strašně OP, každému bych to doporučoval, kdo to budete chtít zkusit, třeba v 10 lidech, se domluvíte 8-10 lidí, tak tohle vám strašně zachrání kolikrát zadek, uvidíte sami. Tak, já bych to dál asi nezdržoval, tadyhle to bude asi všechno k té Ice Cave. Další spodní patra, abych vám tam zase celý hodiny stavěl další podlahu. Dělal jsem tam farmící místnost, pak postupoval dál, kde jsme měli brýdírnu, obrovský brýdírny a další stavěl, vystavoval rumky, abyste se mohli podívat, kde jsme bydleli. To už dělat nebudu. Tohle to už všechno je potom na každém, na jeho představivosti. Máte spousty videí, jak v té růmce to může vypadat, teda v té kejvce, ta vaše růmka a tak dále a tak dále. Mě jde jenom o to, abyste byli schopni se nastartovat, ty, co to třeba ještě nikdy neskusili a máte možnost se dostat k nějakým takovýmhle dinům, máte třeba známýho, že vám z nějaký velký tribe může vás podpořit vajíčkama, může vás podpořit nějakýma dinama startovacíma, pomůže vám třeba s nějakou tu defenzí, s nějakýma těma strukturama. V těch velkých trebách to je opravdu haldy, takže jenom abyste měli nějakou tu představu, jak vlastně to nastartovat, jak ten ice, jak ten Island použít, jakoby hlavní základnu, myslím si, že to je strašně úpí na těch pár 8, 10, 15 lidí, je to úplně ideální. A jo, v tomhle vám popřeju hodně štěstí, doufám, že někdo se najde, kdo to zkusí, můžete mi to klidně napsat i do komentáře.
A já si myslím, že tohle z toho ode mě bude všechno. Já si teď ještě tadyhle nemůžu přepnout, kurňa. Tak jo, tohle ode mě bude všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo. Doufám, že ten návod s Ice Cave-ou, že se vám líbí s těma karbonemiskama. Určitě, ještě bych tam dal tu řadu velenošek, určitě dodala ty tyčky. Gigu na agresiv, ale v tomhle stádiu, když už tam máte dost turet, tak tu gigu bych stáhnul, protože spíš vám tam potom může přikážet, přitom když by vám tam vyhodili želvu, tak možná bych měl připravenou gigu v záloze v kryopodu, plus je zase OP, když tam budete mít takovýhleho místa, tak mít třeba karkína, protože když vám tam vyhodí želvu, stega, tím karkínem ho vezmete, jak tu želvu, tak toho stega, a ty turety přestanou střílet. A vy vlastně potom kámoš vám může vyhodit gigu, nebo vy si vyhodíte ten karkino, to bude furt držet a vy to jenom ukoušete. Takže ty turety se budou soustředit zase na toho hráče a vy budete mít čas vlastně užrat toho karkina, toho stega, toho tu karbonemisku nebo trajkat, nevím, co by vám tady vyhodili. Takže je to jenom takovýhle návod. Tohle ode mě bude z Ice Cave všechno. Mějte se krásně a čau čau.